opravdu jste se nespletli. Opravdu se díváte na video z kololodi a běholodi Silva 2018. Nechoďte sem, tady jsou strašidla! A z dalších účastníků zájezdu do Chorvatska budou Černoši. Kůru léčivým bahnem do svého programu zařadila cestovní kancelář Geotour. Léčivé bláto, peloidy, najdete vedle chorvatského městečka Nin. Volal před chvílí s kamarádovi do zadaru, říkal, zase další skupina Čechů. A taky se válí v těch hovnech, výjimky pro celý zadar z čestičky. Tradice využívání léčivého bahna sahá až do antické doby. Jana si libuje, jak jí bláto pomohlo. Ale po pořádku. Zadaru jsme se s horskými koly a běžeckými tretrami nalodili na loď Silva. Je stará 104 let. Jako jediná loď na světě má bezhlavého kapitána. Kapitán a jeho posádka. Kuchařka Žana. Žanino království. Na Silvě se spí pod úrovní paluby. Ženy měly v kajutách vzorný pořádek. Za to pánové tvorstva byli bordeláři. Příště si prý sebou vezmou uklízečku. Někdo měl na posteli takový čurbes, že se na ní ani nevešel. Takže musel spát na palubě. Samozřejmě to byl vtip, protože Honza a Renda jsou pořádníci. Kotvíme na ostrově Uglian. Běžecký guru René vedl běžce. Vylodili se i cyklisté. První dojmy? Nic moc. Snad to už Chorvati stačili uklidit. Stále ostrov Uglian, městečko Preko. Na programu je horská etapa. Přes zemědělské a rybářské městečko Preko cyklisté a běžci vystoupají na zbytky pevnosti svatého Michala. Láďa vjel kopec až skoro do cíle. Magda na pevnost vyběhla jako jediná žena. Mučení bylo zakázáno už ve středověku, že nás se mučej. Pevnost zde stála od 6. století. Kolik vás vyběhlo nahoru, kdo dostane pochvalu? Tři jsme vyběhli nahoru a jeden vyběhl na kole. Takové družstvo, tři členy. Tak. A po polu dostane Jenda a Maťa. Dojezd byl pohodový. Pršet totiž začne až později. Smolařem etapy byl Petr. Já jsem píšel poprvé.
pak po druhý, pak po třetí a pak po čtvrtý. Dvakrát to bylo tam hned z počátku, tam ještě na tom jednom ostrově. A tomhle. No a pak jsem popojil, no tam nějaký bludný trn. A pak jsem, pak už to vypadalo dobře, pak to bylo polepšený, všechno polepený, nádhera, už jsem byl na krásným makaronu. Na závěrečním záběru a tam pošli. Další výlet nás zavedl do městečka Uglian. Úkol byl jasný, vyhledat kavárnu. Není jinak občasné kavárenské povalečství. V jedné ze zátok nás zaujaly zbytky staveb z římského období. To je list na olej. Stará dáma Silva nabrala kurz na ostrov Dugý otok. Geniální recept, jak přežít zimu a vítr, je zavrtat se do spacáku. Průvodkyně cyklistů Verča. Jdeme moknout do přírodního parku Telaščica. Zvláštností parku jsou velkolepá strmá skaliska až 180 metrů vysoká. Kde se vzali, to se vzali v Telaščici běžci. Tajná zbraň proti zimě má i jiné účinky. Rostou po ní prsa. Na tom po tebe chyrovce tu hru, tam je narostl. Na pány to naštěstí nepůsobí. Heslo našeho MTB týmu Expert zní, co nevědeme, to vytlačíme. Výjimka potvrzuje pravidlo. Odměnou za námahu je další krásný výhled. Jana jede třetí kosmickou, protože slyší zvon. Zapomeňte na předsevzetí, že na kololodi zhubnete. Opak je při plné penzi pravdou. Bez komentáře. Máme malé Vánoce. Při třetí plavbě naděluje Geotour dárky. Tentokrát to byl dres a láhev. Opouštíme městečko Sali na Dugý otoku. Průvodkyně Verča totiž zkouší nový projekt pěšoloď. Kololoď, běholoď a fitloď by tak mohli dostat bratříčka. Cesta vede divočinou na vyhlídku nad městečkem Sali. Kóta je úspěšně dobyta. Je rozhodnuto. Pěšoloď příští rok bude. Potkáváme Tomáše a Štěpánku. Měla štěstí v neštěstí. Upadla a ruka musela do sádry. Naštěstí až na konci zájezdu. Plujeme na Božavu. V Božavě na Dugý otoku žije 350 stálých obyvatel. Společným cílem běžců a cyklistů je mis Veliký Rad.
Maják na Misu je nejvyšší v celém Chorvatsku. Při cestě z majáku se soutěžilo o titul Miss Mokrá hlava. Zvítězila Štěpánka. Umístila se i Magda. Tady mis... způsob květla zdá svůj dítě poněkud nešťastný. To je kaluže. Na ostrůvku Molat to vypadalo, že se přece jen vyčasí. V noci se nám zdálo o sluníčku. Nakonec vše zůstalo u zbožného přání. Silva pluje na ostrov Ráb. Hraje se, jak jinak, prší. Leoš dal přednost posilování. Kvůli špatnému počasí kapitán zakotvil daleko před Rábem. O zábavu se postaral Honza. Cesta hlásí do vysílačky. Náčelníku, jsme na místě. Jaká je situace? Žena zavraždila svého muže, celkově 35 bodních rán a 2 střelné rány. Nakonec mu usekla hlavu a pokusila se tělo spálit. Proboha, jaký byl důvod pro tak hrůzný zločin? Šlápl na podlahu, kterou právě měla. Podařilo se vám jí zadržet? Zatím ne, veliteli. A proč? Čekáme, až uskne podlaha. Přestalo pršet a tak jsme konečně mohli na břeh. Cesta vedla přes zakotvenou rybářskou loď. Průvodkyně Berča toho využila a hned vyzkoušela nový projekt. Jmenuje se akční loď. Účastníci akční lodi musí zvládnout různé situace. Ten nejlepší vyhrává. Vypadá to, že ke kololodi, běholodi, fit lodi a pěškolodi přibude i akční loď. Plavčík by byl na akční lodi bez šance. Celý mokrý se drápe z moře. Spadl tam při nastupování do člunu. Před námi je ostrov Ráb. Kotvíme ve městě Ráb. Město již ve 4. století před naším letopočtem osídlil kmen Liburnů. Ti podnikali pirátské výpravy ve Středomoří. Ve 2. století před naším letopočtem převzali město Římané. Vystavili zde paláce a město opevnili. René se naběh městem řádně vyzbrojil. Magda vsadila na silikony. Ukazuje, jaké jsou ve stáří a v mládí. Ahoj. Kdo se neproběhl městem Ráb, jako by nebyl. Předposlední vykládka kol. Míříme na mis u Pagu. Cyklisté už trénují na akční loď. Pak je z misu jako na dlani. A takto vypadá noční město z paluby lodi. Slunce se objevilo krátce předtím, než nám dovolená vypršela. Plujeme z města Zaton do Zadaru. Na palubě konečně nastala idylka. Chytáme bronz, léčíme šrámy, a to na lodi, kterou někdo přirovnal k útulné horské chalupě na vodě. Silva je prostě jednička. A je. Průvodkyně Verča si chystá kajak. K běholodi, kololodi, fitlodi, akční lodi a pěškolodi přibude i loď pro mořské vodáky.
Spuštěný žebřík znamená jediné. Budeme se koupat v otevřeném moři. Koupání nás 10 cm. Kameraman Jirka se těšil na záběry pod vodou. Kamera ale stávkovala. Ultramaratonec Renda před posledním výběhem. Běžíme a jedeme do městečka Nin. Této disciplíně se říká koloběh. Leoš s Martou si vzali jen jedno kolo. Chvíli má kolo Marta, chvíli zase Leoš. Nin je nejstarší královské město v Chorvatsku. Koncem 16. století drželi město střídavě Turci a Benátčané. Ti město dokonce pobořili, aby jej Turci nemohli využívat jako svou základnu. Členové týmu MTB Expert už trénují na pěšoloď. Poslední koupačka před Zadarem, kde na nás čeká loď Silva a autobus. Přišel čas na vyhlášení vítězů. Nejvíce kilometrů za týden naběhali Magda, Štěpánka, Leoš, Tomáš a Honza. Za naběhaných 100 a více kilometrů dostali diplomy a certifikáty. Běžci si říkali trkači. Běžkyně se sami pojmenovali jako chorvatské běhny a šlapky. Štěpánka si z Chorvatska odváží nechtěný suvenýr. Sádru. Mám radost. Jo, nebyla jsem v bajku. To takhle dopadlo. A také modráka. Při běhu totiž spadla a naštípla si kost. Ale zuby tam zůstaly. Příčina je jasná. Neposílila si organismus v blátě. Takže k tomu mám krátký komentář. Byli jsme všichni v blátě, všichni, až na Štěpánku. To znamená, z toho plyne, a je to jasné, máme na to jasný důkaz, byl viditelný, že všichni jsme přežili, nikdo nemáme jedno jediné škrábnutí, pády byly různé, všelijaké byly narážky, ale jediná věc se stala Štěpánce, když upadla Štěpánka, protože nebyla v bátě, proto se jí to stalo! Jenom kvůli tomu! A to je konec. Škoda. Živený tu srdcu můj.